Tady mám ještě jednu fotomontáž taky na ukázku, už trošku komplikovanější, ale je to z toho samého focení jako předtím. A když vám rychle ukážu, tak tady, kde teď jezdím, tak tohle je paleta, kde jsou ukázané jednotlivé vrstvy, se kterými jsem pracovala. Za chvilku vám přesně vysvětlím, co to taková vrstva znamená, co to znamenají vrstvy úprav. A jenom když v rychlosti proklikáme, jak to všechno probíhalo, ta kompozice, tak jsem si vzala pozadí. Na něj jsem umístila fotku nějaké staré, zřejmě jídelny to vypadá. A na ní jsem umístila fotku modelky, kterou jsem zase měla nafocenou z ateliéru. A pomaličku jsem začala pracovat na světelné scéně. Tady vidíte, že jsem vytvořila nějakou mlhu za ní. Pak jsem jí dodělala šaty, aby působily tak jako nadýchaněji, víc luxusně. Přidala jsem vlasy. Tady jsem pak fotku postupně stmavovala, upravovala barvy, stínovala jsem ji. Pracovala jsem dál se světlem. Přidala jsem, protože tady původně na tomhle místě, jak jste viděli, byla lampa, tak jsem ještě přidala víc světla od té lampy. Přidala jsem světlo tady do vlasů. Dále jsem pokračovala v tom budování světla. Pak jsem přidala trošku zvířeného prachu za tu modelku, abych podtrhla ten dojem toho, že je v nějaké staré místnosti, kde nikdo dlouho nebyl, abych vytvořila trošku tajemnou atmosféru. A dál jsem tak jako různě stmavovala tu fotku a fotomontáž a upravovala jsem ji tak, abych vytvořila takovou atmosféru, jakou chci.